svůj žirát. Odhazuj dály. Básník, rváč, fyzik, hráč, jenž ovládá i zpěv. Neznám si dál. Mlč! Uličník, ničeva, vrchol, všem do neba! A já jsem Cyrano, původem z Lažeraku. Cyrano! Cyrano! Billy, jestli se Roxana pozeptá na tvoje dopisy, nekoukej jako spadlý z nebes, napsal si jich trochu víc, než myslíš. Písničku vděčnosti, jež v letu včely zvučí včelu neděleží. Jenže má tvář je dál všem, prosím. Není, ne.